Pane řediteli, zima už je za námi. Jak to skončilo pro technické služby města Hradce Králové, co se týká toho finančního vyjádření? Jak drahá byla ta uplynulá zima? Tak dá se říct, že včetně všech našich nákladů, ať to počítáme pořád stejnou metodikou, tak zima byla pro technické služby nákladově velice příznivá, to znamená, máme úspory obdobné jako v loňském roce, ale v předloňském roce můžeme říct, že náklady byly dvojnásobné oproti té letošní a loňské zimě. Ty náklady určitě souvisejí s tím, jaká ta zima je, jaké je počasí, kde bychom to měli shrnout pro naše diváky, jaká ta zima byla. Tak vlastně zimu dělíme na dvě období, to znamená do konce roku 2014 byla velice mírná, to vlastně byly náklady něco přes 2 miliony, takže dá se říct pouze mzdové náklady na držení služeb a sem tam výjezd. Od toho začátku roku 2015 byla trošičku horší, ale rozhodně nebyla srovnatelná s běžnou zimou, jak jsme na ní zvyklí. Ty úspory jsou opravdu velké.